den přeju ze San Franciska, zrovna se díváte na slavný Alcatraz. Já jsem tady na jednom molu, kde je vlastně výhled tady na přístav historických lodí a vzadu je vidět downtown. Takže takhle pohled teda na downtown. No a já se tady takhle točím a abyste viděli vlastně, že jsem na tom dlouhým historickým molu. Nevím, jak to bude v kvalitě. Takže tady takhle vypadá. Takže znovu pohled na slavné vězení Alcatraz, který je tady relativně z tohohle mola vlastně kousek.